Ahoj, tak vás všechny vítám u dnešního videa ze Shakes and Fidget. Zkusíme se v dnešním videu podívat do podsvětí a taky, jestli jste sledovali moje předchozí video, tak jsem postoupil ve stinném světě tady ve 13. patru, tak se můžeme podívat na toho motu s obuškem. Tak se na to koukneme rovnou hned. Albert je slabý. Marek, když dá kritický zásah, tak fajn, ale jinak... No tak, to myslím, že můžu zabalit. Zkusím ještě jednu houbu. Škoda, no. Tak si musím počkat chvilku. A jdem se podívat do toho podsvětí. Tady mám srdce na úroveň 8. A hned si rovnou hodím vylepšit gladiátora na úroveň 8. Protože gladiátor zvyšuje bonus ke kritickému zásahu a momentálně ho mám zvýšený o 35%. Takže když si ho zvýším o 40%, tak pak to poškození už bude znát. Myslím si, že dost. A abyste vytěžili právě maximum, tak musíte tady přes lákání hrdinu vždycky postupovat o level výš. Tedy dneska nejvíce duší získám, pokud bude nalákaný hrdina alespoň na úroveň 99. Pokud ho dám, tak pak úroveň 100. Ha, už bude první stovka, no. Pak 101, 102 a tak dále, pokud chcete získat maximum. To už jsou samozřejmě těžší soupeři, takže musím ještě jednou poděkovat hráči Vlasisan, který udělal krásný seznam na hrdiny, které můžeme nalákat a jsou bez vybavení. Tudíž já musím mít hrdinu na úroveň alespoň 99. Mám tady 104 nějakou týnušku, která by neměla mít zbraň, tak se na to hned podíváme. A pro jistotu si vylepším správce. Tak tu ji máme, týnuška level 104. No, vzhledově jsem si týnušku představoval trochu jinak. A ještě raději dáme vylepšit toho správce. Raději dvakrát, teď stojí on 1600. Tak. A jdem na to najít hrdinu. Aha, ten je taky beze zbraně, ten rakušáček. No tak tím lépe, tak si to vyzkoušíme na nečisto, protože týnuška už je úroveň 104. Tak jestli dáme 99 bez problému, tak můžu pokračovat dál. Takže to zkusíme. Tak a teď správce. Jo, bez problémů. Jak jsem říkal v minulém videu, investuju do správce, protože jste viděli, kolik ubírají skřeti, že? A pak se dostane ke slovu správce, trola ani nepočítám a ten má víc než půlku života. Tak se podíváme na tu týnušku, protože nejvíc duší získám, pokud bude nalákaný hrdina alespoň na úroveň 100, takže pak musí být minimálně na úrovni 101, pak 102 a tak dále. Což ale jak má na sobě výstroj, že a zbraně, tak to by šlo těžko. Tak jdeme na to. A držte mi pěsti. Tak, co troll. Ten by potřeboval vylepšit teda. No, tady už ubírá víc, ale pořád na ní stačíme. A je to. A mám zase maximum. A jedeme dál. Nejvíc duší získáš, pokud bude nalákaný hrdina alespoň na úrovni 101. Týnuška je 104, takže máme ještě levlík dobrů.
Tak, šup. No, tady už to bylo těsnější, ale furt jí dáváme. Ještě, že jsem si toho správce vylepšil. Oh, no, no, tak kdybych si ho nevylepšil, tak to už bych prohrál. To bylo hodně, hodně těsný. Hodím zatím hospodu. Tak. Jo. A zkusíme ji ještě jednou. Nebo radši si vylepším správce ještě jednou, protože to fakt bylo natěsno. Ale už tady. Tak. To hned přeskočím. Na trola kašlu, protože když mám toho správce takhle dobrýho, tak trola je pro mě zatím zbytečné vylepšovat. Jo, vylepšení správce se vyplatilo. Výborně. Tak a tím jsme získali maximum. Ještě se přihlásíme na útok a rovnou vám ukážu další cechovní souboj, ať se můžete pokochat, jak bojují levely třeba 460, 440 a tak dále. Takže souboje, souboj cechů. Najdu hned nějaký level 400. Tak, a už tu máme level 445. No, kryt za 47 milionů. Tak takhle vypadá, no, 40 milionů 966 tisíc kritický zásah. Takhle vypadá souboj hráčů na špici. Ten má 144 milionů životů. Pouhý samostatný hráč. Ten kdyby dal kritický zásah, level 452. A už dál, skoro za 54 mega. Tak ho doražte, Vildu. Tak. Šup. A jdem na pár denních povinností, jako odkliknout portál, zatočit kolem. Tak, v portálu už má jenom 31%, takže myslím, že mu uberu tak, že zítra padne. Kolik mu zbylo? 15%, jo, to by mohl padnout. Ještě mazlíčky hodíme, šup. Výborně. Tak. Dobrý lidi, tak zatím všechno, pokud najdete v podsvětí hrdiny, kteří nemají výstroj, tak máte šanci z nich vytěžit velmi slušné množství jakoby duší. Dobré, mějte se hezky, ahoj.